Jakubem. A šiat to otočím, ty uchopíte tečku a jedem. A my všichni přičítáme. Takže připravení, přivnout si hodlání. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, teď počítej v duchu, protože já bych měla si mluvit, aby pana Jakuba trošičku jakoby rozptylovala, ale zase na druhou stranu, aby on nepřemýšlel nad tím, kolik těch zbývů už má, protože by ho to třeba deprimovalo, že polovina limitu bude vyčerpaná a on má teprve 10 zbývů. I když pan Jakub na to nevypadá, má sílu v pažích, že ho typuju na takových 540 zbývů. Protože ten má síly za 5 a ten nám dokáže nejenom stavět, bourat se náš návštěvku. Hlavně, že nevypije ani 20. Taková poslední pětina, ještě stále máte hodně zbyhů. Já půjdu k vám blíž, a když jsme to na vlastní oči viděli, až se ty zrníčka Minuta 20. Ale už pomaluje, takže pozve pro pana Jakuba a pozornost! 63. 63 zvinů! To bude vám hodně, no boká, pozornost! Kredity se vám slaní! 56. 57, Ivane Faber, 58, 59, 60, 61, Ivane Nahoru, 62, a dost. Ivane, 63 zbývů, víte, co to znamená? To znamená, že v výherce máme dva. A to jsem zvědavá, jak si to teďka rozdají vaši pěkně z oka do oka. Pěkně se to tady, znáte to jo, když jdou chlapi na férovku, takže muži, že byste si to tady teď ještě jednou tak jako střihli o ty odměny. Ne. Já to zjistím, Zdeňku a Pavlínko, nebudeme už pány trápit, oběma dáme cenu, protože si podle mého názoru 100% zaslouží, takže jestli to tam nepoukal. Jakub a Ivan, oba dva vítězové, 63! No tak, to je fantazie. Já bych to nesvěděl ani 15krát. Typuju se na syna. Takže kluci, Čecha Čes, přidávám tanečnicím, gymnastkám, kumikům a zpěvákům taky skvělé, si tady máte na tým kumíku. Tak.